Tak, jsme teďka přímo v druhé části, takže jsme si řekli, že prostě Mléčná dráha, že je to jakoby soubor pravidel uzavřené hry a že v té Mléčné dráze je nepředstavitelné množství různých světů. Kdybychom letěli světelnou rychlostí od jednoho konce Mléčné dráhy na druhý konec světelnou rychlostí, bacha, tak je to 100 000 rokov. Ale světlo jako není jako nejrychlejší, jako by to. 27 krát rychlejší než světlo je vlastně rychlost myšlenky. Jo? Takže tím chci říct, tak jako máte spoustu her různých, jo? Počítačových, tak takhle máme různých her, jakoby realit, jakoby těch matrixů. To je potřeba si uvědomit a hlavně položit si otázku, kdo je ten programátor. To je váš domácí úkol. Kdo je ten architekt? Kdo je ten stvořitel? A podle odpovědi poznáte každého, v jakém stupni vědomí se nachází. Protože stvořitel je jenom jeden. Je to otec veškerenstva. Ta krysa, která tady běží. A ten nejposvátnější člověk je stvořen jedním stvořitelem. Stvořil krysu i toho anděla. Není v tom rozdíl. Čí je čí zdroj. Ani jeden jediný atom nemůže být oddělený od pravého stvořitele. Buď je všechno nebo nic. Nemůže tu být smíšené zboží. Nemůže tu být více stvořitelů. Buď jeden nebo žádný. Tak. A teď jdeme na tu metodu, která vám pomůže. Něco tady vemem. Tady máme planetu Zemi. Jo, to je ten matrix, kde se odehrávají ty hry. Když se zaměříte nad tím, vemete si takhle globus, nebo takovouhle planetu, a budete rozjímat nad tím, jak to, že tato plující někde ve vesmíru, rotující velká koule, nebo někdo věří, že Země je placatá, tak já budu někde uprostřed, abych se nahádal s těma, co tvrdí, že Země je kulatá, a s těma, co tvrdí, že Země je placatá. Jestli jsou ještě někde nějaký stoupenci, že Země je čtveratá, hi, ok, listen people, budeme někde uprostřed, jo, takže je to třeba elipsa. Je to jedno. Takže ona někde pluje, rotuje, kymácí se, někde ve vesmíru, jo. A ten vesmír je jakoby temná díra. A teď, když poměříme tuhletu planetu proti tomu všemu, co je kolem, jo, stojím teď na planetě. A teď si představte, poměřím to, vůči tomu všemu, co je kolem, dokola. Můžeme tvrdit, že je tam jakoby nepředstavitelná vzdálenost, já nevěřím, že je tam konečnost, nekonečnost, jo. Pro každý vesmír je konečný a těch vesmírů je několik a jsou vedle sebe a další, takhle to jede. Takže tohleto, když poměříme vůči tomu všemu, co je kolem, to zjistíme, že ta planeta Země je vlastně jakoby zrnko prachu. Z tohoto úhlu a pohledu je to vlastně jedno malinké zrníčko. A kdo chce být vládcem této planety? Jaký světový řád? Sto koště chce vládnout nějakému semínku proti tomu všemu? Veškeré problémy a nesnáze se takhle stvrknou přesně na to zrnko prachu. Protože děje se něco, co se dít vůbec nemělo. Jak to, že toto zrníčko prachu někde v temným vesmíru někde pluje, rotuje, kymácí se a odehrává se na tom zrníčku všechny tyhle ty globální události. Vakcina, pandemie a všechny barvy života, které tady jsou. To je úplný nesmysl všechno. A že někdo tvrdí, že toto je jeden kontinent, nebo že to je hranice, nebo že tady je tento stát, tato země. Tohle to všechno je fikce, to je vymyšlený, pochopte to.
planeta Země je organický celek. Všechny ty hranice, které tady vidíme, jsou jenom tady na ty gumové kuličce. Nebo na papíře, na monitoru. Ve skutečnosti hranice neexistují. To všechno je propojené s celou galaxií a s Mléčnou dráhou a s existencí. Pokud budete uvažovat touto jednotou, tímto veškerenstvem, tak všechno, co se odehrává na té planetě, se vás nemůže dotknout, protože víte, nějaký zrníčko prachu a ty události, to je tak nesmyslný všechno tam, se vás nemůže dotknout. Naopak, vy to máte v rukou. Vy jste vládce a vůdce celé této planety, protože vy rozhodujete o tom, co se bude odehrávat ve vašich myšlenkách. Žádný jev, žádný podnět, žádná okolnost, žádná situace, žádný člověk vám nemůže otočit myšlenku, protože vy máte v moci. Když budete radující, ať se odehrává cokoliv ve vašem životě. Serete na to, já se budu pořád radovat, mě nic nezastaví. Keep smiling, pořád se budu usmívat. A pamatuj, den, když se neusměješ, poklad je zastracený. A radost je esence. To je opravdu jakoby síla, kterou ty vypouštíš do éteru. A jak uděláš radost svému stvořiteli? Jině tím, že radost budeš mít ty. Že stvořitel uvidí, že jeho dílo opravdu tančí, zpívá a raduje se. Všude kolem se odehrává tisíc a jedna věcí. A jeho se to nedotklo. On pořád tančí a zpívá. Toto je můj milovaný. A takhle se musíte stát i vy těmi milovanými. A pak budete mít ochranu nad sebou. Je potřeba to spojit. Netvrdím, buďte jenom spirituální, nebo buďte jenom materiální. Mějte rovnováhu. Využij všechno to materiální k tomu, abys prohloubil tu spiritualitu. A tu spiritualitu asi využij k tomu, aby si tím materiálním pomohl sobě a druhým. Ale první pomoc sám sobě. Nepomáhej druhým, dokud nepomůžeš sám sobě. Když budeš pomáhat druhým a ne sám sobě, je to hřích. Budeš potrestán. První musíš ty naplnit svoje blaho, svůj úžas, svoji krásu a svůj půvab. Až budeš přetékat tady tím blahodárnou energii, tak teprve můžeš jít pomoc. Proto hodně lidí pomáhá a trpějí. A to je správný. Tak to přesně má být. A hodně lidí, kteří uzdravují a léčí, pak sami nakonec onemocnějí. Protože nestabilizují svůj urychlený biologický čas, který oni v sobě způsobili tím, že léčili. Musí se stabilizovat, dotknout se planety Země a stabilizovat se, anebo musí mít horový hůlky. Tu mosaznou a tu druhou. Aby v sobě vycirkulovali a prostě vyrovnali tu energii, aby potom neonemocněli. Jo? Protože i sám Krišnamurti, jaký to byl vlastně mudrc, a umřel sám na rakovinu. Hodně léčitelů umřelo, protože nevěděli o této informaci. A do koho by to zajímalo, tak Valery Uvarov o tom právě mluví. O těch horových holích. Proto Egyptu měli všichni ty horové holy. A to nebylo jen tak nadarmo. Protože to tě chránilo, udržovalo ti tu vibraci vysokou. A hlavně ty entity a vůbec všechno to negativní se prostě otočilo od tebe čelem zad. A všichni léčitelé, kteří to měli, i Imhotep, všichni to prostě měli, protože věděli. Takže každý, kdo by chtěl léčit nebo uzdravovat, první uzdrav sám sebe a potom používej horový hole, aby si stabilizoval vlastně urychlený, protože si biologický v sobě čas urychlil a to potom má následky onkologicky. Takže teď jsme tady u té planety. Toto si neustále, když stojíš na té planetě, tak si uvědomíš, že jsi na zrnku prachu proti tomu všemu. Z jednoho úhlu pohledu je to obr, ale z druhé strany je to prostě zrnko prachu. A všechny tvoje starosti a nesnáze a utrpení se prostě zmenší. Protože si uvědomíš, že jsi tady prostě někde ve vesmíru, v tom nepředstavitelném, obrovském, velkém vesmíru, kde se odehrává 100 000 a jedna různých věcí a událostí. To za prvé. A za druhé, potom si musíš uvědomit, jak jsi přišel na svět.
že nejprve si byl jakousi tekutinou, která prostě někam vystříkla, někam dopadla a někdy se začala dělit. Jo? Takže na počátku jsi byl malou tečkou, jako je čočka. A pak si se vyvíjel. Kdo tam dal ten program, aby si přesně takhle vypadal? Zase ten programátor, zase ten architekt. Kdo to tam vrazil? Kdo ti duše ten hologram, aby se přesně ty takhle vyvíjel? Takhle přesně vypadal náš hologram, jak se tvořila vlastně ta síla v té duši, aby tvořilo tohleto tělo. Takže musíš vědět, že jsi zázrak. To je nejdůležitější. Sám sebe vnímat jako zázrak, protože si uvědomíš, jak jsi přišel na ten svět. Jak to všechno bylo. A to je zázrak, který neodhalíš. Protože zase bude v pozadí ten programátor, ten architekt. Ta planeta to samý. A to za druhé a za třetí si musíš uvědomit, že na této planetě je jediný tvor, který tomu vládne. A to seš ty. Ne Rothschild, ne Soros a ne ty koniny, které jsou v pozadí, ale ty. Právě ten čistý člověk s tou genetikou, právě slovanskou, nebo i dobrý člověk, který prostě žije v harmonii a v míru, v moudrosti a lásky a radosti, je spojený s přírodou, s vesmírem, se zvířatama. A takový člověk prostě potom musí zářit. A to je skutečný vůdce a vládce. Ale musíš to umět použít a využít. Protože prostý občan potom se stává v moci těch temných a oni s ním manipulujou. Jak s hadrem na koštěti, doprava, doleva. Informace, hop, jo. Druhá, hop, wow. A takhle jede. Ty zůstáváš pevný a přibitý hřebík, tebe se to nedotkne. Ať tam říkají cokoliv, ty koniny. Tobě je to úplně jedno. Ty rozhoduješ, ty jsi pán, ty jsi vládce. A ty jsi vůdce. A nepleťte si vůdce s tím retardovaným Hitlerem. To byl taky konina úplně retardovaná. Ale vy, váš duch, který je uvnitř, se musí ujmout moci nad tímto tělem a veškerými prostě strachy. Odpoutá od vás a zůstanete stateční, nebojácní a pak může přijít jakýkoliv strašák. Vy jste připraveni na cokoliv. A už vás nikdo nemůže ovládat. Nic. A proto každý by měl člověk udělat pořádek sám sobě. Nestarat se o druhý, ale sám o sebe. Když se postaráš sám o sebe a dostaneš se do toho bodu, že tvůj duch převezme tu vládu a tu sílu, tak se spojíš automaticky se stvořitelem. A jak se spojíš se stvořitelem, máš automaticky ochranu kolem sebe a pak seš v podstatě nesmrtelný. A toho oni se právě bojí, proto neustále na vás zvracej ty negativní zprávy, aby vám snižovali vibrace, aby vás odvedli od sebe samého a uvedli vás právě jakoby do toho matrixu. Takže tři body. Planeta, ty jsi pán, ty jsi šéf tady a za třetí, jak jsi vzniknul. Odkud jsi přišel? Co tu robíš a kam jdeš? To si taky máš uvědomit. Já myslím, že to pro začal vše. Takže pamatujte si toto, zrnko prachu. Veškeré problémy je protivenství, zrnko prachu. Světový ekonomický fórum, Klaus Schwab, motor v podvazkách, prach, Gates, prach, OSN, prach, všechno je zrnko prachu. Vás se to nemůže dotknout. Tak zatím, adio.